Kácení máje má v celé Evropě dlouhou tradici, ale liší se dobou konání. Dokonce i v rámci Česka se májka staví a kácí v různou dobu během jarních a letních měsíců. Děje se tomu tak i v Petrovicích u Karviné. Pokácení máje se v sobotu 21. května společně s občany zhostil místní sbor dobrovolných hasičů. K oživení této tradice došlo před 4 lety. Samotnému kácení předcházela jízda na vyzdobených alegorických vozech, tažených koňmi, které se vydali po závadě a těšili se na přivítání od místních hospodyň. Když se jezdilo po těch domech, jestli tam byly ty majky ještě, nebo jestli je někdo nevzal nebo neukrad, jak se říká lidově, poněvadž tam většinou jsou svobodné děvčata, nebo byly. No a tak se jezdilo od baráku k baráku, a potom až i od vesnice k vesnici, no a tak se vlastně byla taková ta spanilá jízda s těma koníkama. Bohužel ty tradice ještě nejsou úplně stoprocentní, protože kdysi bylo dobrým zvykem, že u každého druhého baráku vylesla hospodyňka, nalila poštamprlí. Dneska jsme ujeli asi 8 km a jenom ve 4 domech nám nalili, takže je to smutné a budeme s tím muset něco do budoucna určitě něco udělat. Jízdu koňských spřežení zpestřovaly netypické nástroje jako vozembouk společně s harmonikou. Průběh samotného kácení je doprovázen humornou scénkou, kterou si připravili hasiči. I když každý už dopředu ví, jak děj scénky nakonec dopadne, vždy se diváci dobře pobaví, májka je vydražena a za potlesku publika pokácena. Zábava pak pokračuje smažením vaječiny. Jak to vypadá s počty letošních vajíček? Nezlomili jsme nějaký rekord? No, nevypadá to dneska na rekord. Máme momentálně zhruba 750 vajíček, lodi jsme měli něco přes 1000. Takže uvidíme ještě, no. Jak dlouho trvá, než se takové množství vajíček umíchá do poživatelné podoby? Tak půl hodinky, 3/4. Takže to chce i fyzickou kondici, abyste dosáhli vaječiny? Trošku určitě. Je to místo posilovny někdy. I když rekord z posledního roku překonán nebyl, i tak do smaženice nakonec padlo úctyhodných 850 vajec. Příjemné odpoledne bylo o to pohodovější, že pořadatelům i návštěvníkům přálo počasí a tak si kromě programu, klobásek a vaječiny mohli vychutnat také teplé sluneční paprsky. Co vás sem přivedlo? No, kacení máje, jako vždycky, dobrá zábava, dobré pití. Dobré jídlo. Já jsem tu na návštěvě, já jsem z obce Branky u Valmezu a jednoduše baví mě takováhle zábava. Perfektní. Je to tradice a velice se mi to líbí, počasí vyšlo, je to tu fajn. Je to opravdu jako člověk má takový blažený pocit, jo, že se tady pro tu vesnici něco dělá. Je to opravdu. Děkujeme všem, kteří to organizují. Kacení máje, dobré jídlo, dobré pití, zábava, přátelé, no, nevím, co ještě, už nevím, co bych vám ještě řekla. Já tady chodím, protože už takových akcí, jako je tady v Zavadě, to je málo v naší republice. Lidé jsou vůči sobě nevraživí, nespolečenství, chovají se špatně a tak dále. Jsem velmi sklapaný po tom, co se děje po převratě zase u nás to. Já kolikrát jsem byl za to stíhány všechno za komunismu a dneska jsem se nešťastný úplně. Já jsem hasič. Tak jsem tady. Za prvé jsem členkou hasičů, za druhé je to krásná atrakce. Počasí, no hodně tu mám přátel, no je to tu super, vždycky. Kulturní zážitek, setkání s přáteli, zase něco jiného netradičního, než sedět doma na zahradě. Já jsem ani nevěděla, že je původně, tak jsem se tady přišla podívat, jak to tu vypadá. Hezké. Dobrý kolektiv tady je a všechno dělají pro to, aby se to tady bavilo. Tak jsme spokojeni. Děkuju. Co vás sem přivedlo? Tak určitě koně, jsem tady s malým synem, takže zábava, je tu fajn. Pěkné počasí. To je asi všechno. Díky. Zábava pak pokračovala až do večerních hodin. Z Petrovic u Karviné Daniela Pilařová a Eva Ilková.